Sanatorium na nádvoří Panského dvora v Kunovicích, který před 2 lety prošel kompletní rekonstrukcí, se stalo místem, kde se uskutečnil program pořádaný v rámci Dne evropského kulturního dědictví. Ten se konal hlavně v režii zdejší pobočky Uhersko-Hradišťské základní umělecké školy a jejich žáků. Vystoupili ale i hosté. Začali jsme asi před 3 hodinou salonním triem Miroslava Derky, který je vlastně zaměřen na swing, jazz, sem tam zabrousí do vod popu. Jinak jsou nachystány taky Tetičky, což je normálně ženský sbor pěvecký, který obyčejně zpívá folklorně, ale letos se zaměřili právě trošinku jinam, do jiných vod. Oblékli se do klobouků. Celé odpoledne dostalo název Než nám klobouk i léto odletí. A nutno říct, že klobouky sice na hlavách zůstaly, ale léto už bylo pryč. Deštivé počasí určitě ovlivnilo návštěvu. Žáci tanečního, hudebního a literárně dramatického oboru základní umělecké školy se jim ale rozházet nenechali. Naše pobočka vlastně shodou okolností slaví v letošním roce 20. výročí a chystáme se na to, čili od roku 1993 jsme postupně dávali žáky dohromady, takže v současné době má pobočka 205 žáků zhruba. Před občasnými dešťovými kapkami se lidé mohli schovat v útrobách Panského dvora, který se při té příležitosti otevřel návštěvníkům. Závěr celé akce patřil především divadlu. Hlavní roli v představení Obrazy ze života Ilji Muromce hrály loutky ředitele Stanislava Nemravy v rukou šikovných dětí. Závěrečné představení Janoufa se pak odehrálo ve slovácké Bůdě.